Proces výroby, ukládání a spalování výrobku Geobal 4. Skládka odpadů v Ostravě, známá pod názvem Laguny Ostramo, vznikla ukládáním odpadů z rafinérské výroby zahájené na konci 19. století. Od roku 1965 zde byl ukládán také odpad z regenerace upotřebených ropných olejů státního podniku Ostramo Ostrava. Ropné laguny v Ostravě jsou nejrozsáhlejším ekologickým znečištěním v České republice. Rozsah nápravných opatření nutných k sanaci zamořeného území přerostl technické a finanční možnosti privátní společnosti a nařízením vlády číslo 626 z roku 1996 bylo rozhodnuto o převzetí ekologické zátěže státem. Správou, přípravou a zajištěním sanace skládky byl pověřen státní podnik Diamo. Ten v roce 2003 vyhlásil veřejnou zakázku Nápravná opatření Laguny Ostramo. Vítězem soutěže se v roce 2004 stalo sdružení firem Geosan Group AS, OHL ŽS AS a Aquatest AS, vystupující pod názvem Sdružení Čistá Ostrava. Při likvidaci této ekologické zátěže je kladen důraz na druhotné využití ropného materiálu uloženého v lagunách a omezení škodlivých vlivů na životní prostředí. Sanace je prováděna neutralizací sledže, tedy obsahu lagun, postupnou aplikací nehašeného vápna. Po nutné době zrání zavápněné sledže je dalším postupem vytřídění cizorodých látek, její homogenizace a třídění na požadovanou frakci. Vzniklá tmavě zbarvená sypká směs je ukládána v prostoru bývalé laguny R1. Po provedení zkoušek jakosti je tento materiál ve formě certifikovaného výrobku Geobal 4 připraven k distribuci. Velmi zjednodušeně a ve zkratce se dá říci, že v této fázi probíhá odstranění ropných kalů přepracováním na výrobek Geobal 4. Současně probíhá čištění kontaminované podzemní vody, což společnost Geosan Group prokazuje monitoringem napravovaného území. Samotnému zahájení odstraňování obsahu lagun předcházely rozsáhlé legislativní procesy EIA a IPPC, v jejich rámci byl posuzován vliv sanace na životní prostředí. V březnu 2009 bylo vydáno integrované povolení stanovující podmínky k provedení likvidace lagun Ostramo v návaznosti na předložený realizační projekt. Rozsah a typ realizovaných prací sebou přináší řadu komplikací, které jsou průběžně řešeny. K dnešnímu dni lze ale konstatovat, že i přes veškeré komplikace s původním subdodavatelem a s hledáním subdodavatelů nových se daří vyrábět Geobal 4 v potřebných objemech a v souladu s veškerou legislativou. Výrobek Geobal 4 je následně velmi bezpečně převážen po železnici ke koncovému odběrateli, kde je ve speciálních kontejnerech nakládán na vlaky a odvážen na skládku společnosti Celio v Litvínově. Odtud je postupně Geobal 4 distribuován ke konečnému energetickému využití do číškovické cementárny společnosti Lafarge Cement AS. Odtěžba sledže z lagun, výroba a doprava výrobku Geobal 4 v rozsahu předpokládaném projektem je naplánována a bude realizována do konce tohoto roku. Na místě ropných lagun je v blízké budoucnosti uvažováno s výsadbou lesoparku. Doprava a manipulace s výrobkem Geobal 4. Doprava Geobalu 4 uvnitř areálu i po celé trase z Ostravy až do litvínovského Celia a poté do cementárny Lafarge Cement AS v Číškovicích podléhá přísným ekologickým požadavkům. Výrobek Geobal 4 je v areálu lagun naložen do bezpečnostních uzavřených kontejnerů,
zvážen a na nákladních automobilech převážen na nedalekou železniční vlečku. Po naložení kontejneru zhruba 20 tunami geobalu 4 je tlakovým vzduchem očištěn lem kontejneru a stejným způsobem jsou odstraněny i případné úsypy na plošině vozidla. Každý kontejner je uzavřen bezpečnostním víkem, aby během dopravy nemohlo dojít ke znečištění okolí a byly zajištěny bezchybné přepravní podmínky během celého transportu. Na přistavené plošinové železniční vozy jsou uzavřené kontejnery s geobalem 4 přemístěny z nákladních vozů pomocí speciálního kontejnerového nakladače. Železniční dopravce doveze přes noc ucelený kontejnerový vlak do stanice Most Nové nádraží a následně na vlečnou kolej mimo dosah zástavbové oblasti. Tady proběhne vyložení geobalu 4 přesypáním pomocí speciálního vysokozdvižného nakladače do připravených vanových nákladních automobilů a následný odvoz na zabezpečenou skládku Celio. Prázdné kontejnery jsou znovu připraveny na transport do Ostravy. Skládka Celio v Litvínově je certifikovaná těsněná kazetová skládka pro ukládání nebezpečných odpadů. Pro uložení geobalu 4 na této skládce byly stanoveny podmínky příslušnými orgány a vydáno povolení. Zařízení skládky slouží jako dočasné uložení mezi transportem z Ostravy a postupným energetickým využitím v cementárně v Číškovicích. Proces výroby geobalu 4 z ropných odpadů, sofistikované dopravy a konečného bezpečného automaticky dávkovaného spalování v cementárně při vysokých teplotách je náročný v každém kroku. Je jedinečnou ukázkou dnešních možností a technologií, vedoucích ke znovu navrácení lety těžce zkoušeného území Ostravanům.